Studoval DAMU, obor herectví. V roce 1962 byl hercem Horáckého divadla v Jihlavě. V letech 1962 až 1966 divadla Oldřicha Stibora v Olomouci. 1966 až 1972 divadla Za branou v Praze. 1972 až 1990 divadla S.K. Neumanna. Od roku 1990 divadla Za branou 2 v Praze, které bylo v roce 1994 zrušeno. Byl členem herecké asociace, stvárnil řadu divadelních a televizních rolí, například ve filmech Případ mrtvých spolužáků, spolupracoval na Formanově Oscarovém filmu Amadeus.